Jak zatím reaguješ na náš dosavadní průběh turnaje? Jako extraligová hráčka, co? Jak to hodnotíš, tu úroveň tady? No, jako je to fakt rychlý, ale hlavně cítím se krví. Dneska je mezi Vánocema a my v Lipníku, a mám tam takový ten svůj pytlíček, Smellwell, dobrá věc. A my dneska v Lipníku máme takový vánoční turnaj, kde se sejdou všichni florbalisti z Lipníka, snad asi všech věkových kategorií, možná od starších žáků dál, ani nevím, a pár brankářů, a uděláme si takový turnaj, kde rozlosujeme týmy a jdeme si prostě zahrát. A já dneska, protože jsem si pod stromeček naježil konečně novou akční kameru, ta stará totiž nejde opravit, právě nemyslím s tím, že je prostě kaput hotovou úplně mrtvá, tak jsem si pořídil nový GoPro a to nový GoPro, na který natáčíme právě teď, tak má tu skvělou funkci, že umí zpomalit video 8x, což je naprostej nářez a dneska se společně podíváme na pár nějakých zákroků, protože hrajeme 3x3, což je malý hřiště plus brankáři, takže bude hodně střel, hodně zákroků, tak si něco z toho pořádně zpomalíme. No aby to bylo zajímavé, tak si samozřejmě natočíme ty různé zápasy, ty různé hry z různých stran úhlu pohledu, ať je tam toho vidět co nejvíc a co nejvíc se na tom ukážeme, takže myslím, že to bude nářez, těším se na to. Už jsem asi měsíc nechytal, vlastně od posledního mojí sezóny jsem nebyl v bráně, takže jsem zvědavý, jak mi to půjde. Budeme hrát na jedno malé hřiště, takže bude docela dost pauz, no tak uvidíme, to mě jako většinou nebaví a rád, když už se hraje, tak ať se prostě hraje, ale tak to prostě je. A tím, že jsem měsíc nechytal, tak jsem si dal poctivou rozcvičku, hlavně se nezranit, to byla škoda u turnaje, kde o nic nejde. A tím, že hřiště malý, tak se dá kamera umístit do různých stran, do různých úhlů pohledu, takže si myslím, že to bude vidět spousta hodně a myslím, že to dneska fakt užijem. Takže pojďme na to. V týmu budu hrát s Kačou, což je super, vlastně jste extraligová hráčka FBCčka, takže jakoby chápeš, jo? Tak tady máme tu kvalitu, to je jasný vítězství, chlapi, velcí, střední, široci, tvrdá rána, vůbec nemají šanci, Kača je výborná, už jsme se spolu na několika trénincích potkali, takže první místo, ne? Jasné, teda na to sedět. Tak jdeme na to. Nevidí každý den, že na malém hřišti 3x3 za 10 minut nedostat gól. Pěkná nula, dík spoluhráčům. A jak jste viděli, tak pár zákroků tam bylo, takže to nebylo úplně zadarmo. A tak věřím, že se vám líbí to zpomalování a samozřejmě budeme příběh přidávat úhlu v dalších zápasech, ještě nás to čeká spousta, co uvidíme. Dával si krásný gol v prvním zápase, škoda, že není na kameře. Dostala výbornou nahrávku od protihráče přesně na čepel, ale nemusela nic dělat, odrazilo se to. Jsem stála na správný čas, na správném místě. Přesně, a to tě naučila až v extralize, víš? Jo. Tak to prostě je. Jak zatím reaguješ na náš dosavadní průběh turnaje? Jako extraligová hráčka, co? Jak to hodnotíš, tu úroveň tady? No,
jako je to fakt rychlý, ale hlavně cítím cukroví ještě z Vánoc. My jsme letos dělali dva druhy a se jsme ho přešli druhým dnem, takže jsem úplně fresh. No právě mamka se totálně rozjela, udělala jsem na čest. Takže to teďkom všechno jim já. Nevypadá na to, že? Pojďte se na sportovkyňu. A teďka jsme vyhráli zase z 0, asi 4-5-0, že? Předtím jsme zase prohráli 4-3, to bylo hodně akční. Já si myslím, že to bude tím, že teďko byli rozehraní z toho zápasu a všichni jsme měli pauzu těch 10 minut. Jo. Tak právě proto, že jsme byli úplně rozhýbaní, běhali jsme tam, protože jsme na ně naskočili rychle. Jo, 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 že já tím vůbec nestíhali nic a bylo to tam jeden gol za druhým. My jsme dali snad 3 góly asi v první minutě no, a pak už jsme se kontrolovali výsledek. Pár zákroků bylo, viděli jste. Každopádně 3-3, malý hřiště. Je to hrozně akční, je to mazec, prostě furt na nohách. Jo. Hráči lita, jak hátr na holi hore dole. Jo. Tak to máš fyzičku, ne? To si v pohodě. Ty musíš přesně vypadat jako super hrdina, víš? Jak nějaká Wonder Woman. Jako úplně, ježišmarja, nuda, ne? Tommy v extralize. Jak si dáš tam běhnout kolečko? Jo, dáme si dvakrát staťák a vrátíme se na playoff, jasný. Tak jo, tak jdeme na další zápasy a musím vidět nějaký góly ještě. No. Bych mohla, že něco. To samý nahrávky zatím. Jo, jako nahrávky dobrý, ale vždycky, ona má vždycky míček a jak to vidíme, je vždycky v extralize žen. Vždycky nahrávka úplně až do prázdne nebo nic. Takže zkus jakoby jaka připnout ten chlapský režim a normálně sobecky to tam napere, jo? Tak jo. Chcem vidět góly. Jdem na góly. Jo, u tebe jo, to jsem věděl. A to střela, to jsi mě překvapila. Jako jak jsi střela s Vaťaku? No jak zdala ten gól, no. Jo, to pod ručku, že? Ne, bylo to mezi ruku a tyčku. Já si myslím, že to takhle tak jako pod ruku spadlo. Já si myslím, že ne, podle toho, jak jsem se jakoby otáčel. Hele, na videu to je, takže teď se podíváme na to, kam Kača zaskórovala. Hlavně pod ručku. Já si myslím, že to šlo vedle ruky a tyči, ale samozřejmě, Kača to vidí, já to nevidím, že jo? No to je pravda. Já nevidím nic, protože já tam prostě jsem. Dala gól, protože jsem mi řekl, ať vystřelí, ať strašně konečně střílet. Tak proti mně začala střílet a zaskórovala krásně. Takže není neporazitelný, dá se brát gól? Dá se, já ne... Jakoby byla by ostuda mi nedat gól z pozice superligové hráčky, extraligové. Mně tak napadá, že bychom v podstatě mohli odstartovat takovou sérii florbalových hvězd žen. Co vy na to? Schválňujte do komentářů váš názor, co si myslíte. Můžete jsme poslat třeba Kaču, dala už letos pár gólů, takže asi by nás něco mohla naučit. Doufám, že se nedala proti těm nejslabším. Ne, to ne. Dala jsem chorobu něco? Třeba Bohemce, to je dobrý, to je to čtvrtí. Takže hele, díky za krásné gól, který jsi mi dala. Pak jsem ti tam vyžahl jednu luxusní šanci. Jo. Takže jako by jedna, měli bychom jich dát do větu, jo. Takže bychom měli rozhodnout, kdo teda jako z nás ovládne. Jestli amatérský brankář, vystoupený stařec, anebo mladá nadějná hvězda. Extraligová hračka, mladá nadějná hvězda. Tak co, jak to hodnotíš, jak se ti líbil tady vánoční turnaj? Pane bože, já jsem se strašně užila. Atmosféra vánoční, všechno super, takže se těším na další rok. Výborně, dík moc za účast. Pro ty z vás, kdo byste chtěli zkouknout Kačen Instagram, tak tady dole vyjíždí štítek s jejím jménem, který na Instagramu můžeš najít, takže schválně. Potom na video, kolik bude mít Kača nových Instagramových followerů. Jsem zvědavý, zničte jí účet, úplně zasypejte followama, jo? Takže dík moc, super. Já taky děkuji. Tohle je remíza a budeme pokračovat. Krásný Silvestr. Tohle video bude pravděpodobně po Silvestru, ale my ho točíme při Silvestru, takže vám zpětně z budoucnosti do minulosti přejeme hezký Silvestr, ano? Jo a hezký start nového roku. Ano. A se vám splní všechno vaše přání. Ano. Tajná i netajná. Všechna. A uspějte se, všechno si užívejte, prostě. Bavte se. Je to tak? Super, tak dík moc, tak my to dáme ještě ukončit. Dík. Díky.
Tak co, jak se vám líbilo video, které jsme dělali úplně čistě jenom na GoPro? Jak se vám líbily ty super zpomalený, hustý záběry? Já strašně doufám, že nám dobře rozumět, protože to nemám pořádně oskoušený, jak je na GoPro, když nahráváme bez nějakého lepšího mikrofonu rozumět, tak snad to dobře dopadlo a v nejhorším z toho prostě udáme nějaký jenom fajn záběry a uvidíme. Každopádně, jako vždycky, se můžete podívat tady na playlist videí pro brankáře, tady je playlist videí pro hráče, takže můžete zvesela pokračovat koukání na videa na tomhle kanálu. Já se na vás těším zase příště a zatím se mějte skvěle a startujeme rok 2020, tak ať nám to šlape. Čau.